V současných vedrech se mohou lidé v Hradci Králové ochladit i ve vozech městské hromadné dopravy, které jsou vybaveny klimatizací. Ze 137 autobusů, trolejbusů a elektrobusů má klimatizaci celkem 37 vozů. Dopravní podnik plánuje i v budoucnu pořizovat vozidla s klimatizací a ještě letos jich do září přibude 6. Jednat se bude o naftové autobusy. Právě zvýšený komfort cestování daný klimatizací je i jedním z důvodů, proč hradecké MHD v poslední době přibývá cestujících. Loni počet vzrostl přibližně o procento na 37 milionů. V letošním prvním čtvrtletí činil nárůst cestujících přes 2%.